Takže na druhá místa je Bukovice s Kasolio a Kukovice se Sotelem. Nejvíce se do toho, že jsme se do druhá na těch domácích soutěží na stupně 17. hodiny a Kasolio a Bratislava. Skoro 22 do věta. Cadelki, vai do posto. Odio, od na kôs, na kôs. Aj to bol dobrý. Nova. Ovi. Gracias.